You Takže čaute lidi, já jsem šopnil z PZRIMEC 2. No, takže dneska se seznámíme co a jak hraju tuhle hru. Poprvé? No poprvé ne, jako za tuhle postavu poprvé. A doufám, že se vám bude líbit mé video, budu mi hodně odběru a lajků. Takže jdeme na to. Začátky jsou lehké, ani konce jsou lehké. A tohle z toho je privátní server německý a je to PvP. Víte, že už mám pár milionů, úplně maličko zatím. No, to je málo. A zajdeme si prskily, ale ještě ne. Už budeme level 140. Ne, za chvilinku. Tak pojďte. A ještě k tomu jsem vám chtěl říct, stahování, teda registrace tohohle metinu bude pod popiskem videu. A i můj Skype. Takže kdo by si mě chtěl přidat do přátel neboli natáčet, tak rád ho pozvu mezi mě a někoho třeba. Takže jak si můžete všimnout, když máme pár levelů, akorát, že my budeme na luk, šelur. Můžete všimnout budě tenhle. A potom ve 149, potom ještě budeme dropovat pár kamínků a končím tímhle videem. Takže tím budeme kill, zabít je. A už jsem 17, ale musím si koupit pláště. A tady jsou ten německý server, všelko. Kdo je v Němčalku, takže ví, jak to tady chodí a co potřebujete. Takže tím si dáme tohle. Tohle a ještě tohle a tohle. Tak a je to. Takže nakoupíme si toho co nejvíc. Ať máme, ať jsme dobří prostě. Tak, už mám místo. A jdeme na ně. Tak, tady do 29, ještě level, takže budu na těchto už, no, teď si dívejte, jo, teď vám ukážu, co dělají tady tyhle. Jsem level 93, 98, 90, 100 a tak jo. Prosím vás to XP a vy za to dostáváte úplně megově hodně XP, takže jako je to úplně geniální. A jsem 127, jo, 28. A prostě je to prostě takový tým, jsem ještě nikdy nehrál. Je to můj první LP, moje první natáčení s intrem, tedy prostě je těžké pro mě udělat, protože nejsem takový na program, všechny hry. No, jako, a potřebuji poradit třeba o youtuberů, jak
A jsme level 149. Přátelé. No a už to nejde o to, že vidíte to? Tak, teďka vám ukážu, jak proměnit třeba BS na ninji, na třeba nevím, na červené brnění, jo, třeba nevím, jak se to jmenuje. Prostě cool. Takže koupíme z tohle. Jdeme za tímhle, tím co ani rukou vidíte, už máme takovéhle brnění, modré, takže to není to pravé modré. Pravé modré nás počká. Vidíte? A tady už to končíme, protože tady už to stojí perlu. Perlu dropujete úplně snadno a rychle. Teďka si zajdeme do tímhle, Bogen. A já. A máme kouzla. Bogen. A máme to. Meister, což je F, no, vidíte. Prostě já to dám takhle, všichni to dávají na F, já ne. Všichni si budou myslet, že jsem divnej. No, prostě takhle. Pardon. Něco napíšu. Pardon lidi, fakt úplně je mi to líto. Ty vole. Narušit si dáme, hop, a je to. Tak. A teďka vám ukážu tohle. Tady si koupím třeba luk, 2. Tady máme třeba tenhle, jo, prostě cool. Jdeme za ním. A vidíte, už máme od 56, jo, prostě epic luk. Takže teďka to máme od 80, vidíte. A už to nejde. Takže už tenhle. Tu máme jenom tenhle. Tím pádem máme. Když to. No. Nevadí. Vidíte, je to geniální tento metin, fakt. A to je pro mě vše. Čau.